Slyšíme, pojďme se ještě zopakovat dnešní zápas v závěrečném sestřihu. Jiří Říha, který odehrál necelé 3 minuty a odehrál vlastně jenom tuhle přesilovou hru, ji dokázal využít a splnil svůj úkol do puntíku dnes. Dokázal si vypracovat prostor, 3 bránící hráči v oslabení, prostě vlastně zapomněli na mantinelu. A Jiří Říha toho využil k otevření skóre v čase 12:43. Na konci druhé třetiny v jejím samém závěru a těsně před jejím vypršením, nebo možná po jejím vypršení, padl gol z hole Jakuba Iléše a do třetí třetiny jsme šli za vyrovnaného stavu. A nakonec zápas rozhodla tahle situace. Nazdař Bůh, nahozený puk z rohu od Ondřeje Smetany a nešťastný odraz Daniela Maláka od jeho kolene. Poté dvakrát ještě zazvonila tyčka, nejprve za Pavelku a pak také v závěrečných momentech za Vošvrdou. V této situaci, kdy Pěčík přelétl přes Pavelku a sundal mu helmu, tak zazvonil Pavel Klůfek na brakovou konstrukci, na kterou zazvonili ještě prostějovští hráči a konkrétně kapitán Matouš Venkrbec poteče o střížkové rány v posledních sekundách. A myslím, že vyhrocenější závěr tohoto utkání jsme si nemohli přát. Oba dva týmy byly strašně blízko ke vstřelené brance, ale prodloužení tohoto zápasu jsme se nedočkali. Takže Vsetín v 6. semifinále vítězí na Hané nad Prostějovem 2-1, půjde do finále.